Život nás poutá, co si? Co je silnější než všechny mizérie světa, co? Tělo! Máte pravdu, začnu to probírat. Opravdu cítím, že tady v mém těle co si klade odpor. Tělo tváří v tvář vlastnímu zničení, co mne? Ano, teď říkám, že mě to přijde, že to tělo zabrání. Pomozme mu zemřít, blázni! Ale kdybychom se všichni zabili, kdo by si z toho vzal poučení? Zanechali bychom genetický otisk. Blásy, miliony lidí umírají, zatímco my tady jenom švaníme. Až se svět o nás dozví, že alespoň my jsme žili. To bylo tak štěstně nebohou! Přesně tak! Ježíš pravil, miluj blížního svého. A nelze ukřižovat! Následujte mě, blásy! Zabít se! Je snadší, než zůstat naživu! Přestaňte už! Pro bílé brány už není na světě místo! Pusťte to vy, ubožáku! Vraťte mi můj kýbl! Pásy, vraťte mi můj kýbl! Pásy, co je to s vámi, blázni? To nejde, abyste mi tady dala. Blázni? Blázni! Podívejte se na mě! Vidíte mě? Já vás ne. Jak vám je? Bolí to moc. Já nechci umřít. Neumřete. Vlasy mi hoříte. Vyndám vám kulku. Kulku? Jak chcete to udělat? Máte něco, čím bych mohl řezat? Co chcete řezat? Nemám skalpel, blásy. Kde máte ten nůž? Prosím vás, ne, nechejte mě takto se zahojí samo. To nejde nechat jen tak. Je to cizí těleso. Vy to chcete vyndat tímhle? Nic jiného nemáme. Čistěte! Co to děláte? Čistím ho. No dostal ho infekci. To chcete raději vykrvácet? Ne, to ne. Tak držte hubu. Z hluboka se nadechněte. Zavřete oči. A zadněte zuby! Proč jim ho nezavoláte? Koho mám zavolat? Jsme tady sami. Sami? Nebo tady někoho vidíte? Jak to, že nikdo nevidí nás? Lidi mají dost svých problémů, než aby se dívali po nás. Nechte ruce za záda! Pálíte, jako by se ve mně něco roztrhlo! Držte a nebuďte baba a nechejte mě pracovat! Co mám dělat, když mám kulku v srdci? Držet zuba! Jak s takovým nahovno nožem můžete něco vyřezávat? Protože mě nenapadlo, že se bude používat na to. No asi nemusí nejde. Řekl jste mi, abych zavřel oči. Ale nespal! Je tadyhle! Blasi! Což je skoro mám! Minou vteřinku! Myslete na něco, co máte rád? Sakra, já ji nemůžu pořádně chytit, kdybych tak měl pinzetu! Tak si vemte kleště! Jaký kleště? Ty, co jsou v mé vozíku! Ne, v tomhle, tam v tom druhém vozíku, tam je ještě jeden. V té tašce, vedle toho velblouda. Jsou celé od hlíny. Tak je očistěte, prý mě.
jděte na ně, odštrapte jej tím nožem. Jsou čistý. Čistí, než vy to si pište. Tak jdeme na to. Ne, prosím vás, dejte ruce za záda. Já už to vám nesvážu. Nerychejte mě tak. Hele, když to přežiju, bude dobře. Když ne, tak dej se vůle Boží. Přestaňte mě srát, pane Bohe, a nechejte mě vyndat tu kůlku, nebo si myslíte, že je to sranda? Ne, Michalusko, to jsou asi nezvládnu. Myslím, že odchází. Necítím svoje tělo. Už jsme na druhém břehu. Na jakém druhém břehu? Je to nebe nebo peklo? Jak to mám vědět? Všechno vypadá úplně stejně. A jak by to mělo vypadat? Co jsme teď? Jen duchové? Buďte sticha! Strčte si ruku mezi zuby, už ji táhneme! Bože! Ano! Jak to víte? Co ano, tohle mám říct? Mami! Podívejte. Taková malička.